Dobré ráno, Fašaň, po třetí vyrážíme celý autobus, kamarádi, muzikanti, Špek, Slivovice, všechno dohromady. Už jsem dopil, takže já si jdu na štamprlu a vy pojďte s náma. Uvidíte krásné tradice, uvidíte krásné masky a možná krásné lidi. Už pojďte. Jedem! Od primáša Marečka mám specialitu. Zázvor, med, Slivovica, nevím co, všecko. Dobré je to, na zdraví, vždycky pro mě. Tady je střed světa. Prostředek, od tady má se všechno děje. Rodících nás čekal Miloš Zeman. To bylo velké překvapení. Vítám tě. A pak tady máte pěkné roby a vždycky jsem tady pěkně pomaloval. Nevkomní! Milošu, počkajte na nás! Straničané jdu, pojďte se, jakou tady mají základnu, perfektní, samé děcka, seniori to vedou. Všichni se smějou, usmívají se muzikanti, ještě budou hrát. Ahoj a těším se zase příště.